V jihovýchodní Asii a severním Atlantiku se chystaly bouře, které by zabily desítky tisíc lidí. Vybudoval systém na ochranu všech. Jeho činnost řídíme my a my rovněž řídíme vás. Systém, který ale v nesprávných rukách. Extrémní povětrnostní anomálie nad Brazílií, Mexikem, Bukureští a Bělehradem. Slouží jako ničivá zbraň. Zastavíš to? Geostorm, globální nebezpečí. V pátek večer na Nově.